Jedeme! Jsme jejich pancíř. Zasažen. Máme poškozený pás. Dorazili jsme ho. Přátelské vozidlo zničeno. Že jsme je zasáhli. Poškodili jsme jejich pancíř. Další cíl.
Bůh poškodil jeden z našich pásů. Ne, je po nich. Najděte další cíl. Akce může pokračovat. Poškodili jsme jejich pancíř. Dostali to. Nepřátelské vozidlo zničeno. Nepřítel zasažen. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Máme je.